Takže jsme v 6. lekci našeho kurzu, blížíme se pomalu ke konci a dneska mám pro vás něco, co studenty většinou hodně zajímá, protože to buď špatně slyší, a nebo se v tom prostě během studia trošku ztratili. A to je problematika DTN a DTN a toho, jakým způsobem to zapisujeme a hlavně taky, jak to vyslovujeme. Protože když to vyslovujeme dobře, správně rozlišujeme D, D, T, T, N, Ň, tak to potom ale taky umíme správně zapsat. Takže teď nám ta správná výslovnost pomůže v gramatice a v lexiku, protože tady tahle věc, ta magická moc měkkého i a e s háčkem se hodně projevuje v gramatice a taky ve slovíčkách. Takže, co mám pro vás? Za prvé, pokud jste to ještě neudělali, přečtěte si ty texty, které jsem napsala do téhle lekce, tam se to snažím vysvětlit, máte to napsáno, takže můžete na to hezky soustředit. A tak, teď vám něco podobného řeknu a taky vám samozřejmě dám docela dost příkladů, kde to budete moct slyšet. No, takže, česká specialita. Měkká adjektiva, taková ta adjektiva typu i. Víte, o čem mluvím. Takže mají všechna jednu formu. Končí na dlouhé měkké i. Maskulinum, femininum, neutrum. Tak, některá z nich končí na dí, nebo tí, anebo ní. Tahle mají tu výhodu, že když tam to dětěň slyšíte, tak vy víte, že tam máte napsat to měkké i, protože d plus měkké i je d, t plus měkké i je ť, n plus měkké i je ň. Jinak to není dětěň, jinak je to dtn a píšeme tam y, a když tam píšeme y, tak to už nebude i adjektivum, ale i a e adjektivum, že jo. Takže tohle to nám může pomoct rozlišit vlastně, jaký typ adjektiva to je. Aspoň u těch adjektiv, která končí na to dí, tí, ní. Jo? U ostatních to vědět prostě nemůžete. Musíte se zeptat Čecha, jestli se říká třeba cizí muž a cizí žena a cizí dítě, anebo cizí muž, cizá žena a cizé dítě. A každý Čech vám řekne, ne, říká se cizí žena. Jo? A v tu chvíli vy víte, že tam máte psát to měkké i. Jo? Tak, dám vám teď příklady několika takových adjektiv a dobře poslouchejte, jestli tam to dětěň slyšíte. Moderní, elegantní, kvalitní, aktuální, tolerantní, virtuální, centrální, minimální, maximální. Pro srovnání řeknu stejná slova, ale s těmi tvrdými dtn. Jo, s těmi, které tvoříme tady jazykem za zuby. Takže správně je moderní, hezky tělo jazyka nalepené na patře. A špatně česky by bylo moderní. Ní. Jo? Elegantní, ní a elegantní. To není česky. Kvalitní, kvalitný. Ten rozdíl je strašně malý a opravdu je daný tím, že to n vyslovíte za zuby a ne
takhle s tím jazykem na patře. Jo? Nesmíte mít ten jazyk mezi zuby a nikde jinde. Jo? Aktuální, aktuální. Já myslím, že to stačí, že už to určitě začínáte slyšet. Zkuste si schválně tahleta slova vyslovit správně s tím ň a potom špatně nebo slovensky s tím n. Jo? Tak. Podobná adjektiva, i adjektiva, často označují čas nebo prostor. Jo? Třeba slova noční, denní, večerní, roční, nebo taky sezóny, jarní, letní, podzimní, zimní, nebo světové strany, severní, jižní, východní, západní, všude je ň. Takže je jasné, že tam musíme psát měkké i a maskulinum, femininum, neutrum budou všechny stejný. Nebo když mluvíme o prostoru, jo? Dolní, horní, pravý, levý, ne. Pozor, jenom horní, dolní, ale třeba přední, zadní. Jo? Tak, dobře slyšíte, když vám řeknu právě třeba pravý, dolní, že ten rozdíl není v tom i. Jo? Nebo když řeknu moderní špatně a moderní dobře, to i říkám pořád stejně. Rozdíl je v tom, co je předtím, jestli je tam n nebo ň a tak dále. Teď vám ukážu, jak palatalizace působí na gramatiku, jaký má vliv na gramatiku a jak vám může pomoct se tu gramatiku naučit. Jo? To, že budete rozlišovat dtn a dtň. Znáte všichni slova, která teď použiju. Mladý muž. Když řekneme plurál, 2. Ve spisovné češtině jsou to mladí muži. Hodný muž, hodní muži. Šťastný pán, šťastní páni. Bohatý, bohatí, tí. Jo? On je zlatý, oni jsou zlatí. On je chudý, oni jsou chudí. Takže jednotné číslo, množné číslo ve spisovné češtině u mužského rodu, maskulína a životného animáta. Jo, jinde to nefunguje. Tady to ale funguje a je to poměrně složitá gramatika, je tam hodně tvarů, takže tohle to vám může taky pomoct tu gramatiku vlastně zvládnout zase z jiné strany. Jo? Další gramatické téma je subjekt, objekt, podmět, předmět, kdo co, koho co, nominativ, akuzativ. A zase tady mluvíme o těch mužských, životných, podstatných jménech. 1 had, 2 hadi. Tady jsou hadi. Mám 2 hady. Dy. Měkké i, tvrdé i, ale to i je pořád stejné. Mění se to d a d, teda d a d, teď pardon. Jo? Medvědi. Jsou tady medvědi, máme tady medvědy. Jsou tady turisti, máme tady turisty. Ty. Jsou tady Angličani, máme tady Angličany. Jsou tady Američani, máme tady Američany. Jsou tady kamarádi, máme tady kamarády. Jsou tady páni,
máme tady pány. Jo? A podle těchto slov my potom odvozujeme psaní měkkého a tvrdého i ve slovech, která končí na ty takzvané obojetné souhlásky bfl, m, ps, vz, po kterých můžeme psát i i, i y. A my vlastně nevíme kdy co, ale my jako model používáme tahle slova s tím dtn a dětěň, kde to slyšíme a pak už víme, jestli měkké nebo tvrdé. Jo? Tak, další kategorie nebo další příklad jsou třeba zájmena. Tam je takové jedno oblíbené zájmeno a to je ty, jako ty Věro, a ti, tobě to dáme Věro, dáme ti to, ty, ti. A tohleto ty, ti je ale zároveň taky ukazovací zájmeno, demonstrativum. Ti medvědi, ti turisti, jsou tady ti turisti. A máme tady ty turisty. Jo? Zase to funguje pro maskulinum animatum. V ostatních případech je jenom to ty. Jo? Máme tady ty počítače, jsou tady ty počítače, tam je všude ty. Ale u toho animáta, v tom nominativu je to měkký, tam je to ti. Jo? Tak, a poslední takový případ, může se vám stát, že rozdíl mezi dtn a dětěň způsobí prostě rozdíl úplně ve významu toho slova. Takže třeba soudy soudí. Soud, kde je soudce a další lidi. Co dělá soud? Soud soudí. Jo? Takže soudy soudí. Jedno je podstatné jméno, druhé je sloveso. Jo? A ještě navíc teda jsou tam různě dlouhá i. Jo? Někdy to může být opravdu jiné slovo. Třeba, když řeknu děj filmu, co se děje v tom filmu, jaký tam je děj. A dej mi to kafe, nebo dej mi pokoj. Jo? Imperativ od verba dát. Takže dej a děj. Nebo dost často se stává ve slovesech, že jedna forma je oznamovací způsob, indikativ, a velmi podobně se řekne imperativ a změna je jenom v dtn dětěň. Tam se může už jako člověk dopustit trošku nějaké nešikovnosti, nějakého fópa, když někomu řekne prostě jděte tam, jako šup rychle, jděte tam, místo toho, že se ho třeba chce zeptat, jdete tam, jo, takže jdete, indikativ, jděte, imperativ. A nebo jsou to zase úplně jiná slova. Tykat, tikat. Jo? Tykat můžeme někomu, koho dobře známe, říkáme mu ty. A hodiny dělají tik-ťak a tikají. Takže tykat, tikat. No. A to je zatím všechno, co vám chci říct o magické moci měkkého i a s háčkem. Já myslím, že toho bylo až. A sejdeme se u diktátu a tam si trochu odpočineme. Tak.